drbu, vrbu, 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 prudí vrut, tak vypni hruď, jestli vytrval, tak vypni hruď. Ne, to je hrdý, buď to asi. Vytrval. Jo. Drbu, vrbu, vrbu, drbu, vrbu, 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 drbu, vrbu, drbu, vrbu, drbu, vrbu, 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 tak vrbu, vrbu, čas vytrval, tak vypni hruď. Tak a ty to nesmíš zvolat. Tak jo. Ale mě pomůže se to soustředit, jo? Já jsem myslela, že to na hlas, aby jsme my viděli, co tam říkáš. Drbu, vrbu, drbu, vrbu, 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 drbu, vrbu, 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 drbu, vrbu, drbu, vrbu, drbu, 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 vrbu, drbu, vrbu, drbu, drbu, vrbu, drbu, drbu, vrbu, drbu, drbu, vrbu, drhnu kůru, jde to stuha hlavu vzhůru, vrbu, drbu, drbu, vrbu, drbu, vrbu, drbu, vrbu, drbu, vrbu, drbu, vrbu, drbu, vrbu, vrbu, drbu, prudí prud, tak prudí buď, tak vytrval, tak vypni hruď. To je ono. No. To nespleť. Tak znovu, na začátku to chce usadit, pěkně usadit. A ještě víš, co si uděláme, dynamiku si tam uděláme trošku, jo. Že no. Jako na začátku, za prvé půjdeme trošku zpomala a budeme grychlovat. A za druhý, a budeme to dělat klidně i díl, jako, jo. A budeme, a uděláme to potichu a nahlas, jo, uděláme si tam takový a potom, on ten text je krátkej, že, tak aby jsme tu písničku... Ale táhli. Já bych řekla, ale ty si tam nevyjížděl žádných experimentů, protože ty pak, aby si byl jakoby překvapivej. Ne, překvapivej v tom. Jo. A byli děti, měli, že umíš říct něco jiného než drbu vrbu. Tak jo, tak znova. Stuha hlavu vzhůru, drbu, vrbu, drbu, vrbu, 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 prudí prud, tak hrdý buď. Že jsi vytrval, tak vypni hruď. Jo. Jo, jo, to je dobrý. Je dobrý, ne? Akorát je to strašně rychle pryč. Ale ne, nechci, děkuji. Ještě bychom tam mohli nějakou sločku přidat, že jo? Jo. Tak času je dost, že jo? Ne, protože... Protože tam bylo, tam totiž, tam byly další dvě sloky, který já nemám, nebudu číst, ale skončí to, že vzniknul ten tichý aeroplán, který tam visí v tom špejchaře, jo, tak to bylo k tomu, jako jo, ale aeroplán, no já jsem trošku si říkal, že bych ten aeroplán tam pověsil do té vrby, jo, což by se mi líbilo, jo, protože on jako neslouží vlastně, on tam je v tom špejchaře tak, tak bych ho pověsil na vrbu někam vejš. Hmm. Ale já si myslím, že to nestihnu. Já jdu zítra se sklepem na šňůru. A... Dokoukáš, vidíš? Já. To ona ví. Prosím vás. Jo, dobře. A co když jsme tam vtlačili, tak vypni hruď. To by vypadalo jako, že konec. A my bychom zase drbu, vrbu, drbu, vrbu a nějakou vzájemnou. Sůzovskou dětickou? No, takhle to ne.